Počet mrtvých na českých silnicích znovu roste, i když poslední dobou klesal. Dodneška je obětí dopravních nehod už 567, za celý loňský rok 502. Nejčastější příčinou tragických událostí je nepřiměřená rychlost a taky to, že se šoféři věnují za jízdy jiným věcem než řízení. Jenom v minulých 5 dnech během prodlouženého vánočního víkendu zemřelo 12 lidí. Brno, Vídeňská ulice, silnice je mokrá a tak si řidič, který pořídil toto video, drží odstup od aut před sebou. To, že šlo o správné rozhodnutí, ukazuje následná akce. Řidič v prostředním pruhu totiž náhle brzdí a jede do levého. V tom ale do něj a dalších dvou vráží ve vysoké rychlosti přijíždějící šofér černého vozu. Nic vážného se tady nestalo. Opět šlo ale o nepozornost a nepřiměřenou rychlost. Jen během jednoho týdne v průběhu měsíce listopadu zemřelo 22 osob na našich silnicích. Zaznamenali jsme 2 smrtelné nehody, při kterých zemřely 4 osoby. Tady jsou konkrétní místa a auta, ve kterých lidé utrpěli těžká zranění, ale také umírali. Jeden případ z mnoha, Nymbursko. Tohle je torzo Audi. Ve voze jeli 4 lidé, 30-letý šofér a 2 jeho kamarádi nehodu nepřežili. Vyjel vlevo do protisměru, následně mimo komunikaci, kde narazil do vzrostlého ovocného stromu a poté se přetočil několikrát přes střechu. Řidič jel rychle a na mokré silnici nezvládl řízení. Nehodu přežil jen spolujezdec, který byl připoutaný. Plná čára, tma, zatáčka určitě nám signalizují to, aby ten řidič jel dostatečně přiměřenou rychlostí tak, aby tu zatáčku bezpečně projel. Na druhém místě z počtu největšího nárůstu usmrcených jsou společnosti osobních automobilech, kde svou výraznou roli sehrála skutečnost, že byli i nepřipoutáni. Tady je test. Stonásobně zpomalený záběr nárazu do pevné překážky v 50-kilometrové rychlosti. Nepřipoutanému člověku hrozí smrtelná zranění. V reálu náraz vypadá takto. Kromě listopadového týdne, kdy na těchto místech při nehodách zahynulo 22 lidí, byl tragickým i jeden srpnový. Tehdy šlo o 21 obětí. Pokud jde o nejtragičtější dny, jsou 3. V červenci, srpnu a říjnu. Pokaždé zemřelo 7 lidí. Stále platí, že téměř čtvrtinu tragických dopravních nehod zaviní řidiče s praxí do 5 let. A právě na ně bude v příštím roce cílit policie i VESIP řadou preventivních akcí. Doporučené jsou i kurzy bezpečné jízdy. Ty by se měly stát součástí připravovaného zákona o autoškole. V roce 2018 zemřelo na českých silnicích nejvíc lidí za poslední 3 roky. Podle předběžných statistik si dopravní nehody vyžádaly 571 obětí, to je o 69 víc než v roce 2017. Více usmrcených bylo naposledy v roce 2015, a to 660. Dvěma nejtragičtějšími měsíci uplynulého roku byly srpen a září, kdy shodně přišlo o život 64 lidí. Nejvíce obětí si podle dostupných čísel vyžádal 23. prosinec, bylo jich 5. Že počet smrtelných nehod roste rychleji než předloni, bylo jasné už při podzimní připomínce obětí na dálnici D1. BESIP proto plánuje ještě víc upozorňovat na rizikové chování na silnicích. Pokud bychom se podívali na řidiče tady na magistrále, zjistili bychom, že možná třetina z nich dělá něco s telefonem za volantem. Nepozornost, nedodržování vzdálenosti, celkově agresivita řidičů. Policie zas jen v Praze zadržela 12 lidí. Jednou ze zatčených je i Rumunka, která řídila pod vlivem alkoholu a na přechodu srazila 2 ženy. Z místa nehody se snažila ujet. Soud ji vzal před 2 hodinami do vazby. Podobný případ se stal během silvestrovské noci i loni. Původně se zdálo, že je to relativně běžná nehoda. Řidička nabourala pár zaparkovaných aut. Jenže pak policisti zjišťují, že vše mělo daleko vážnější předehru. Žena ujížděla od jiné nehody. Podle policie srazila na přechodu 2 chodkyně. Jednu z nich museli zdravotníci uvést do umělého spánku. U řidičky provedli orientační dechový test na přítomnost alkoholu, který byl pozitivní a ukázal hodnoty nad 2 promile alkoholu. Policisti dnes ženu obvinili a odpoledne ji soud poslal do vazby, ale jen kvůli obavě z opakování trestného činu, nikoli kvůli obavám z útěku. Státní zástupce s tím není úplně spokojený. Mám za to, že tento vazební důvod je dán i v tomto případě a v tomto případě jsme si podali stížnost. Po minulém silvestru se totiž v Praze stalo něco velmi podobného. Opilý Rus Oleg Gubin vjel podle obžaloby do hloučku lidí na přechodu 100-kilometrovou rychlostí a jednu mladou ženu zabil. U soudu slíbil odškodné a dostal se na kouci ven. Začne pracovat nebo pokročovat v svém zaměstnání ve svém podnikání a žádným způsobem nehodlá u zemi opustit. Hlavní argument. Gubin tu prý měl firmu, jenže v obchodním rejstříku v tu dobu žádná taková nebyla.
Za 2 měsíce zmizel do Ruska. Teď je stíhaný jako uprchlík. Já jsem mu uvěřila. Jak já můžu ještě jinak a víc zkoumat, jaké on má další vazby? Jak to, že to nedržel? To je už dotaz k klientovi, nikoliv ke mně. Vrátí se? Nevím. Kromě toho se během první letošní noci staly v Praze i 2 další vážné nehody. Chodci vběhli před tramvaj. Hůř dopadla žena ve Vršovicích. Zachránila ji zřejmě jen resuscitace od kolemjdoucích. A i poté, když přijela sanitka, je vidět skrz okno, kolik práce uvnitř záchranáři mají. Tramvaj ji odhodila, když už dobíhala na peron. Otočili jsme ji na záda a 2 kluci se střídali u masáže srdce. Jeden z nich měl naštěstí zdravotnický kurz. Obě nejvážněji zraněné ženy se sešly nakonec tady v nemocnici na Vinohradech. Podle dostupných informací je jejich stav stále velmi vážný. Jan Beránek, Česká televize.